Výprava MPP vstupuje do třetí etapy. Po dnech mezi Čerčany a Vlastějovicemi se cesta znovu otevírá, směrem k Číhošti. Trikaří. Nějaké té snídaně. Rohlík, všechno máte. Oni měli trampský salám a já jsem viděl, mám šunku. Chlapci zasedli ke snídani před místním obchůdkem. Necháme je chvíli v klidu pojíst a mezitím si s Manim na chvíli odskočíme do Prahy. Legerova ulice, Borůvkovo sanatorium. Tady končila jedna z nejsmutnějších kapitol našeho příběhu. Po měsíci mučení zde 25. února 1950 zemřel farář Josef Toufar. Jeho tvář zůstává na fasádě, mlčící a klidná. Vedle něj, jako by to byl jiný osud, a přece tak podobný, Jan Palach. Dva různé životy, dva stejné plameny. Po rekonstrukci budovy můžeme vidět pamětní desku. Meny pořídil u pražského jezulátka 3 mince, položil je na práh sanatoria a přeje si je donést až na práh kostela v Číhošti. Tou cestou chce ocenit to dobré. Jezulátka, pojďte s námi. O několik ulic dál, místo, které zná každá generace jinak. Jako schody k muzeu, jako rušnou křižovatku, jako místo, kde hořela svíčka a člověk. Zde, v lednu 1969, splál Jan Palach. Dnes tu probíhá rekonstrukce, ale stopy, ty rekonstrukce neodnese. Ve Vlastějovicích dojedli, dopili, dotáhli tkaničky a jdou. Meny se ještě na chvíli vzdaluje. Někdo si chodí pro mapu. On si jde pro Batyho na nádraží. Výprava je na první část cesty rozdělena na 2 skupiny. Stoupačka, stoupáme pořád. Pavlovice. 9:45, 9:15, 4:69. Krásná práce. Bravo, profesore, bravo. Krásný. Teď zase malým klukem, který si rád hraje, který je s tebou. Na louce dochází k vizuálnímu kontaktu 2 skupin výpravy a je to tady. Výprava se definitivně spojuje. Předvoj vítá Batyho alias Baterku. Může se pokračovat v plné sestavě. Profesore, už to glogoč? Tam to všechno najde kávu, tak dám ještě čudění s kamerou. Takový malý vizuál. Káva dopita, nohy protaženy. Výprava vyráží, protože do Číhoště to samo nedojde. V kronice obce Bělá je zmínka o strašidlu zvaném Řežná bába. Tak je zde. Není čas. 8:57. A já jdu s profesorem, biografem číslo 57. Jsme se od rána nepotkali, tak teďka putujeme spolu. Typické osvětlení. Obec Bělá. Profesor při práci, vynikající. A ty tam získá ještě? No, tak. Dobrý, kusel. I v tomto videu si momentálně užíváme záběr pana biografa. Třebětín, no. Až se blíží cíl, tak já si půjdu připravit útok.
Dobře, real. Ahoj chlapci. Slunce je zlatou skobou na obloze přibitý. Pod sluncem sedlo kožený. Pod sedlem kůň, pod koněm moje boty rozbitý. A starý ruce zetřený. Dopředu jít s tou karavanou mraků. Schovat svou pláž pod Stetson děravý. Jen kousek jít, jen chvíli do sou. Příroda je chrám, ať se opakuju. Nevidím Gonvička. Cože? Konvička nebude. Ta bude ve středu České republiky. Jo? Je to finále grande. Je to tak. Po krátkém odpočinku na místním pařezu padlo rozhodnutí, že další káva bude až v Číhošti. A tak se MPPčka vydávají směrem k tunochodům. A tam, ejhle, na ně čeká ukazatel, který jim vlévá novou energii. Číhošť, pouhé 2 kilometrické radosti před nimi. Gangstři oba řádně zvolený, a lidi strachem nezdraví. Budeme vyhlížet, si myslím. Sto cizích zabíječů. 17 km, 770 metrů, 371 nastoupáno, 12,55 a vidím čepičku Kostelíčka. Je tam. A tuhlář rakve obluje. V městě je řád a pro každého práce. Buď ještě rád, když huba oněmí. Může tě dát, že nejseš na práce, nebo že ležíš pár inčů pod zemí. Může tě řád, že nejseš na práce, nebo že ležíš pár inčů pod zemí. Slunce je zlatou skobou na obloze přibitý. Pod sluncem sedlo kožený. Pod sedlem kůň, pod koněm moje nohy rozbitý. A starý ruce zetřený. Pryč odsud jít s tou karavanou mraků. Kde tichej dům a pušky rezaví. Hora ta sít od rána do soumraku. A nechat zapomenout srdce kolaví. Hora ta sít. Mnohonásobní pokořitelé posázaví dosahují geografického středu České republiky. A já zase chipsy. Oni neměli utopence, tak jsem si koupil chipsy. Po strategickém nákupu v místních potravinách obsazují na návsi čestné pozice. Máme psíka, paní Vietnamcový. A pak, nenápadně, jeden po druhém, mizí směrem ke kostelu na Nebevzetí Panny Marie. Někdo bere návštěvu osobněji poutnicky, jiný spíše turisticky, ale každý tu vnímá naplnění cíle cesty. Tři mince nás sem symbolicky dovedly, z prahu místa tragédie až ke dveřím kostela.
Uvnitř nyní odpočívají ostatky číhošťského faráře, díky úsilí mnoha lidí, v čele s panem Milošem Doležalem, se vrátili tam, kde si pan farář Toufar přál odpočívat. V Číhošti a nikde jinde. YouTubeři na Jeřevle, takže ještě uděláme skupinovku a hrneme do Letče. Že, profesory? Jsem pro. Tak jo. Má tam stanici dráha. To nás natáčí si čáklo. Už je veselo. Už jsme to dobili. Už je veselo. Děláme si legraci z běžců, co běhají přes polní běhy a říkají tomu atletika. Číhošť, cíl výpravy, je dosažen. Ale ještě nás čeká poslední kapitola, dojít do Letče nad Sázavou. A z okna vlaku se podívat na celou naši třídenní cestu, tentokrát v obráceném gardu, zpět do Čerčan. Tam polehávají. A tak mnohonásobní pokořitelé posázaví uzavírají svou třídenní cestu. Číhošť je za námi, Ledeč před námi a nakládaný hermelín s pivem přímo před námi. Teď už jen čekáme na vlak a z okna si naši trasu projedeme ještě jednou, tentokrát bez puchýřů. Profesor. Tak takový byl čundér. To nebyl čundér, to byl trek. Trek a pouť samozřejmě. Treková pouť. Vlak se rozjíždí a mnohonásobní pokořitelé posázaví se pomalu vracejí zpět do civilizace. Baty se loučí tam, kde ráno začal, ve Vlastijovicích. Tvůj žár i mráz. Tvá tráva Naše výprava se posouvá už jen po kolejích. Přestup ve Zruči nad Sázavou. A jdeme. Teď. Jo. No to je nádhera. A nebo můžeme tamhle si udělat komunitu, že my do těch Čerčan pojedeme prázdný úplně jako celý. To jsou takový večerní vlaky, co ty můžeme. Známý park. Karel s Matym vystupují ve Šternberku nad Sázavou, tam, kam se Karel před 3 dny vracel z noční směny. Na peroně krátké zamávání a nečekané přání od místního krále v plné parádě. Ano, i takové momenty patří k mnohonásobným pokořitelům posázaví. Čau, čau, vaše výsosti. Krásný večer, chlapci. Přeji vám, ať se vám daří v mém království. Avea. Díky. Molto grazie, molto.
Ach, tady upil turbo. Ahoj Karli, ahoj Matýsku. Hostinský jazeru. Hostinský leje. Všechno je stejný, všechno je přesně. Tvůj žár i mráz. Tvá tráva zelená. Dál vábí nás. Máš závoj z oblaků. Bílých jak sníh. Už je tady poschodák. Hvězdo má párko zázraků. Na nebesích. Ať před mou planetou hvězdný prach zametou. Dej váhu rostlinám, dej. Vlak zmizel za obloukem a výprava je u konce. Biograf už vystoupil dříve. Na peroně zůstává Manny s batohem, 3 dny v nohách a 1 hermelínem v žaludku. Mnohonásobní pokořitelé posázaví došli. A já mám jednu interní informaci. Chlapci se chtějí vrátit do Letče a pokračovat proti proudu Sázavy, až k samotnému prameni. Loučí se vaše dádinka.